Ahoj děti, pojďme se pustit do strany 26, začneme prvním cvičením, společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Když si prohlížím znázorněné příklady, říkám si, že už jsou to příklady, které jsou trochu náročnější. Pojďme se podívat na animaci. Tak na číselné ose se nám tady znázorní příklad 8 plus 4. To jsme počítali na začátku druhé třídy, nebo někdo možná i v první třídě. 8 plus 4, přejdeme přes desítku, rovná se, ano, a vy už říkáte výsledek 12. To si pořádně zapamatujte, protože tohle se nám bude u dalších dvou příkladů velice hodit. Protože ty dva příklady, které se znázorní, jsou s tím příkladem 8 plus 4 v něčem podobné. Prohlédněte si je. Hm? Vidíte to také? První sčítanec, 8 je všude, liší se to desítkami, a druhý sčítanec je stejný. Takže v každém příkladu najdeme 8 plus 4. A to nám pomůže. Takže když 8 plus 4 rovná se 12, tak 18 plus 4 to je vlastně to samé, akorát o tuhle desítku víc. Takže to... Nebude 12, ale 22. A podobně 28 plus 4. Takže je to o dvě desítky víc, a potom je 8 plus 4, což je 12. Takže těch 20 plus těch 12. Ano, 28 plus 4 rovná se. 32. Takže vidíte, jak nám může pomoci znalost tohle jednoduchého příkladu. 8 plus 4. Tak a jestli jste si to dobře zapamatovali, tak to vyzkoušejte teďka sami. Prosím, na chviličku si přerušte video. Výborně, máte hotovo. Tak se podíváme ještě jednou na to řešení. 8 plus 4 rovná se 12, 18 plus 4 rovná se 22, 28 plus 4 rovná se 32. No a podíváme se ještě na jedno cvičení, zda jste to pochopili. Tak, 27 plus 5. Jaký příklad nám pomůže? Ano, 7 plus 5. 7 plus 5 rovná se, výborně. A teďka to použijte na 27 plus 5. Ano, přecházíme třetí desítku, rovná se 32. Další příklad. 26 plus 7, čím si pomůžeme, ale pozor, je to 26. 26 plus 7 rovná se 33. Protože 6 plus 7 rovná se 13. Tak další příklad. Čím si pomůžeme? 24 plus 7. 24 plus 7 rovná se, říkáte, 31. Tak a teďka další příklad, a už skoro samostatně. Kterým příkladem si pomůžete? A kolik to je? 29 plus 8 rovná se. 37. A ještě jeden příklad. 16 plus 8. Pozor, přes kterou desítku jdeme. 16 plus 8 rovná se 24. A já si myslím, že ti, co počítali správně, pochopili počítání přes desítku.